Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistrů života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor Tomáše Křeška, kouče a majitele školici a poradenské společnosti Eduway. Co si tedy Tomáš Křešek myslí o e-booku Magická slova mistrů života? Kniha Magická slova mistrů života na mě zapůsobila hned z několika důvodů. V prvé řadě to byl rozsah. Celá kniha nabízí řadu podnětů a návodů pro to, jak žít úspěšný život, život bez hranic a být zároveň šťastný a spokojený. Klíčovou kapitolou je kapitola o cílech. Opět jsem si uvědomil, jak jsou cíle pro náš život důležité a že vždy, když jsem si vědomě vytýčil cíle ve svém životě, tak jsem je dosáhl. Proto, abychom cíle dosáhli, je nutná disciplína. V knize mě v souvislosti s dodržováním disciplíny zaujal tento text. Máte-li disciplínu, pak se každý den posunete směrem, který chcete kráčet, bez ohledu na okolnosti nebo překážky, které před vámi vyvstanou. Je to zvyk, který snad nejvíce přispěje k vašemu mistrovství a dosažení života bez hranic. V knize je velké množství inspirace v podobě citátů úspěšných lidí. Samotné citáty mě motivovaly k zamyšlení se nad sebou. Kniha je sice rozdělena na kapitoly, ale citáty jsou takovou mapou, která vás bude provádět při čtení knihy. Kniha má logický sled. Je dobré si ji přečíst jako celek. Pak doporučuji se ke knize vracet. Vracet se nejen k textu, ale hlavně k akčním krokům na konci každé kapitoly. Akční kroky jsou velmi cennou součástí této knihy. Pomocí akčních kroků budete do svého života implementovat myšlenky v knihy a tedy magická slova mistru. Kniha je kniha s velkým K. Je to kniha, která člověka vede k zamyšlení nad sebou, ale zejména k činům. V knize jsou otázky, cvičení a návody, které čtenáře vedou k akci. Je to kniha, ke které se budete vracet, ke kterému se musíte vracet. Kniha obsahuje mnoho inspirace pro každého. Kniha, ve které se autoři snaží skloubit řadu úhlů pohledu. Knize tedy bude rozumět logicky smýšlející člověk i člověk, který jedná srdcem. Je skvělé, že v knize je i například kapitola o lásce. V knize najdete zaručený návod, jak lásku zažít ve svém životě. Víte, jak tedy získat lásku? Začněte ji dávat. Toto a spoustu dalších námětů najdete v této skvělé knize. Dovolím si říct, jedinečné dílo na českém trhu. Inženýr Tomáš Křešek, majitel společnosti Eduway. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.